Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska jsem skočil nad město do naší Dubinky. Koukám, že tady ještě je i pár mladších smrků. Tak mě to semkalo nakolejí k tomu okraji a mám tady hnedka na začátku 4 krásné praváky. Budou to hřiby dubový. Tady tento vypadá nejlíp, i když má pěkně ožranou nohu. Ale je mladý. Dívejte, jak ho drtí ten slimák. Tady tyhle už jsou takový starší. Tak už jdem kolem cesty. A je tady taková pěkná mladá hlubinka nazelenělá. Takovýhle jsou nejlepší. Z těch 5 dubáčků, co tam byly, jsem mohl vzít jednoho. Vlastně tam byl kousek od těch 4 ještě jeden takový menší. Mladý, bohužel slimáci je úplně drtí. Samozřejmě jsou i prolezlí, ale věřím, že z toho jednoho aspoň něco vykrájím. To jo. Jak teďka prší, tak prostě lezou ti slimáci, tady jsou obří takový ty potvory, takže ty rybky pěkně drtí, no. Jenom tady tento jediný stál ještě na noze. Všichni jinak měli užraný a i tento se jen tak držel a ještě ho tam další slimák žeral u toho, takže je to takový katastrofální teďka po tým dešti. Co tak koukám, tak těch hub po tým lese je docela hodně. Vidím mají v dáli, jak tam září. Ale ten jejich stav, ten už není tak perfektní. Tady je třeba zase holubinka nadzelenalá. A vidíte, v jakým je stavu. Jo, slimáci teďka jedou, no. Tady je jeden takový dubáček, menší. Podívám se na něj. Snad nebude úplně durh. Tady máme nějaké lišky, ale všechny jsou dneska malinký, nejspíš je někdo vybral. Oni tady takhle bývají někdy v tom listí, ale nevidím, že by tam lezla nějaká žlutá. Co je tohle? Někdo odřízl na hudbáka. No, tady tahle příkopa je taková známa, takže semka chodí hodně lidí na ta kuřata. Takže nejspíš tady asi někdo byl. Tady je růžovka. Zatím je to docela pestrý. Našla se i nějaká větší liška. Takhle, když je to barevný, tak to mám nejradši. Mamka mi přinesla hezkou hlubinku. Bohužel úplně durh. Tady je takovýhle kuře. Velký. Tak dlaň. No, všiml jsem si, že na té lišce už začala růzjiná houba. Tady je taková větší plodnice na té noze, tak ji zkusím na makro vyfotit. Už jsem se taky našel první velký kuře, ale bylo rozšláplý, někdo tam šel a prostě se asi nevšiml, takže škoda, měl zrovna takovou mohutnou nohu. Tady máme prvoletošní holubinku zelenou, takže už taky začínají. Tady asi vyleze teprve malíčka. Tady takový vajíčko. Takže už i tyto houby začínají. Máme tady v trávě obrovského dubáka. Starocha. Dívím se, že není úplně sežraný od slimáků. Ale pěknej. Zase velký dubák, starý. Ale takový pěkný, tyjo. Jo, chtělo to o něco dřív, no. Tak už scházím cestu zpátky. Tady vidím ještě lišky. Mnichu. No, ty jsou pěkný.
jako větší. Pěkný, no, tady nejsou vůbec voschlí. Včera v té smrčině, tak to byly docela suchý už většina. Mamka tam taky další sbírá vzadu. Mám tu takhle další lišky. Takovou hezkou trojičku. Dole, dole u cesty byly taky ještě, ale tam byly všechny malinký. Docela dost, takže ještě se tlačí tady nový, ale fakt tady prší jako často u nás, což je fajn. Loni to bylo docela jako strašný s těmi podmínkami, bylo hrozný sucho, ale letos je to dobrý, letos fakt tady pořád prší. Máme tu nádherný nález. Takováhle dvíčka. Jsou krásný dubáčci. Asi nejlepší nález dne. Takováhle dvojička. Jsme tady vlastně mezi buky. Takže už i v bučině takhle rostou. No je to neuvěřitelný, ale vypadají, že jsou zdraví. Když koukám do toho vykousanýho od slimáka, tak nevidím tam žádný děury. Takže super. Jsou tady další dva dubáčci. Ti mají pěkně tmavou tu nohu. Ale vidíte, že zase prožraný. Tento už je takový starší. Tento by ještě asi šel, ale vidím, jak tam má ty červy, takže je tady nechám oba. Konečně zase vidím nějakou růžovku. Je, ta je pěkná. Ještě už jich pár mám. Asi nějaký tři. Ale tohle vypadá fakt skvěle. A na závěr tady mám asi z dneška největší bombu. Máme tady jednoho. Tady je druhej. Tady je třetí. Tady je nějaký úplně miniaturní v zemi, taková placka. Ještě tamhle bokem byly dva skrojky. A tady nahoře mám ještě dalšího.